Před 68 lety došlo k velkému útěku ze zajateckého tábora Stalakluv 3 v polském Zaganu, kdy uprchlo 76 letců. V následujících dnech bylo 50 z nich gestapem zastřeleno na různých místech. 4 z nich byli zastřeleni zde u mostu, byli zpopelněni v mosteckém krematoriu a dneska jsme odhalovali pomník věnovaný těmto 4. Na hrdiny minulé a současné je potřeba nezapomínat především proto, že si musíme uvědomit, že svoboda není samozřejmá. To není nic laciného, co leží tady někde kolem nás, a to jsou lidé, kteří museli svobodu vybojovat pro naše předky, pro nás, a díky tomu, že se dnes tady můžeme takhle scházet a svobodně v této zemi žít, a je to dobře, že je tomu tak, tak to je i zásluha těch lidí, kteří neváhali položit životy. Ti chlapci si to všichni zaslouží. Ono to nebylo jednoduché být v zajateckých táborech. Někdy mě to mrzí, že se o tom moc neví a stačí jenom pár lidí, aby si to řeklo dál a aby se někteří si vzpomněli. Byli to hrdinové za druhé světové války, byli to hrdinové protikomunistického odboje. Neříkejme, že nemáme hrdiny i teď, naši vojáci v misích, kteří brání základní hodnoty demokracie v Afghánistánu na místech světa. To jsou také moderní hrdinové. Země potřebuje hrdiny, a nejenže potřebuje hrdiny, potřebuje se k ním vracet, vzpomínat na ně a chovat se k ním opravdu s velikou pokorou a s velkou důstojností. Ta dnešní tady akce, kterou jsme tady byli svědky, kdy jsme si připomínali smrt 4 vlastně zde zavražděných spojeneckých letců, kteří uprchli z tábora Sagan, což je obrovský příběh mimochodem druhé světové války, tak jsem rád, že tato událost takovým akcím patřila.